Vážený pane prezidente, je mou milou povinností vás přivítat v základní škole Židlochovice. Jménem mým, jménem mých učitelů, jménem mých žáků, všichni jsme se na vás těšili. Dnešní den je pro nás významným dnem a proto vás přišli přivítat i zástupci obce Sokolské, hasiči, junáci, místní spolek Kanava. A významnost tohoto dne bezprostředně potrhuje přítomnost starosty města Židlochovice, pana Jana Vituly. Pane prezidente, dovolte, abych vás přivítal tradičním způsobem chlebem a solí. Nyní mi dovolte, abych předal slovo starostovi města. Ctěný pane prezidente, slavný Tomáši Garriku Masaryku. Vážený pane řediteli, vážení učitelé, ctění žáci a mládeži, milí spoluobčané. S hlubokou úctou a srdečnou radostí vítám vás všechny zde, v prostranství školy našich milovaných Židlochovic. Je nám velikou ctí, že můžeme přivítat i pana prezidenta republiky, slavného a ctěného Tomáše Garrika Masaryka v našem městě, a to zvláště zde, kde naše děti nabývají vzdělání a výchovy. Pane prezidente, vaše návštěva je pro nás událostí výjimečnou a vzácnou. Vaše přítomnost v našich školách naplňuje nás hrdostí a dodává nám odvahy pokračovati ve vaší šlechetné cestě za vzdělání a pokrokem. Vaše odanost svobodě, demokracii a právům člověka je s nám všem vzorem a inspirací. Milí žáci, dnes máte tu jedinečnou příležitost setkat se s mužem, který stál u zrodu naší drahé republiky a jehož jméno je synonymem pro naše národní ideály. Pan prezident Masaryk nás učí, že vzdělání a pilná práce jsou klíčem k lepší budoucnosti. Naslouchejte jeho slovům s bedlivou pozorností a hlubokou úctou. Vážený pane prezidente, přijměte naše vřelé díky za vaši návštěvu a za vaši neúnavnou práci pro naši republiku. Vaše přítomnost mezi námi je pro nás velkou poctou a důkazem, že i naše malé město a jeho obyvatelé mají své místo v srdci naší milované vlasti. Pane starosto, pane řediteli, milí žáci, vážení občané, děkuji vám za milé přivítání, které jste mi připravili. Velice si toho vážím. Chtěl bych popřát všem učitelům, žákům, aby měli víru ve vznešené a stalekými prověřené ideje a ideje ideály humanity a demokracie, bez nichž je život jedinců i národů jenom živoření. Moc bych si přál, aby byli žáci vedení v těchto myšlenkách poctivé, uvědomělé občany, rozeznávající skutečnost od neprav, dobro od zla a lásku od nenávistí. Mějme na vědomí, že bez vzdělaných lidí nebude vzdělaný národ a národ, který nebude vzdělaný a vedený idejemi, stane se lehce obětí zákeřných uchvatitelů. Děkuji vám a přeji vám mnoho zdaru při vaší poctivé významné činnosti. Jménem všech souborů jsem rád, že tě mohu přivítat v našem krásném společném městě Žilochovice. Děkuji. Já se však mým přesu strachy na létacím koštěti. Letí nízko žádným rykem, nesviští jak raketa, a jak už je jeho zvykem, cestou ještě zadmetá. Prosím vás, při dalším letu dejte přednost koštěti, můžete tím pomoct světu, aspoň trochu od smetí. Vážený pane prezidente, dovolte mi, abych vám předal dar. Jedná se o zápis ze školní kroniky
z listopadu 1918. V zápise je uvedeno založení Republiky Československé, zapsal řídící učitel Tichavský. Děkuji všem přítomným, kteří přišli přivítat pana prezidenta Masaryka, a pokud máte zájem, poprosili bychom, jestli je možné pořídit některé fotografie.